protože jsem ten nejlepší hráč Brawl Stars a neokážu vyhrát ani jednu hru. Ale nedávno jsem zjistil, že umělá inteligence mě může udělat tím nejlepším hráčem na celé planetě. No. A nejprve se zeptám, jakého brawlera si mám vzít. Umělá inteligence mi fakt dala hodně návrhů a výběru, ale nedala mi žádný konkrétní, takže si udělám kolo štěstí a to tady vypadne, tak za toho budu hrát. Okej, kámo, bude to Daryl nebo Jackie a je to Jackie, let's go. Máme tady dokonce na ní i celkem v pohodě mapu, takže to je nice. Musím hodně kempit v Kenřík a teda měl bych získat ani cheat bed, než jo, a musím získat power cuby a díky tomu víc silnější, okej. Dobrý, tak tady tohle jsme pěkně zvládli, vyhnožil zdrat a vyhýlovat se, když mám málo hápek. Co mám udělat pro to, abych vyhrál hru v Brawl Stars? Kempy v keři. Mezdím se zeptal na strašně důležitou otázku, kámo, tady po mně střílí úplně všichni a mám brutálně málo hápek, takže zdrám. A samozřejmě, že to má víc power upů, tak je silnější, teď na něho můžu krásně jít, kámo. Ok, to není to je úplně nejlepší, nevadí, kámo, prohrál jsem. Druhé místo je celkem dobré. Ok, kámo, takže já se tam, jak bych měl teda vyhrát hru v Brawl Ballu. A hodně přihrávat a snažit se mít dobrou kontrolu míče, tak jdem to zkusit. Ok, kámo, takže čem živíte mi teda radil, že se mám teda vzít L prima, takže se tady rovnou můžu vzít. Já musím hrát, že takticky, mám teda často přihrávat a zkoušet střelit go, tak doufám, že se mi to teda povede. Ok, to jsem zahrál hodně dobře. Jinak hoši, omlouvám, že tady tohle video je trochu kratší, protože chystám jedno úplně extrémní video. Tady tohle video, že ho dělám, ať můj kanál není úplně mrtvý, ale jak jsem se díval, tak tady tohle video ještě nikdo ani na světě. Let's go. Ok, krása, kam že ty tvoje hru jsme vyhráli. A rovnou se tady vyzkouším nového brawlera, Kenji. Ještě jsem teda za něho v životě nehrál, takže vůbec nevím. To je ultimate, to je OP jak něco. To nemá prostě proti mě nikdy do šance. No krása, kámo. Jako já s tou ultimatekou můžu aj prostě pezet. A už dívejte, jak jsem rychle nabíjí ty střely, kámo. Ok, let's go, hoši, tak já sám myslím, že Kenji je teda brutálně OP. Já si teda ještě zkusím stát aspoň ještě jednu hru. Máme Brawl Ball, tak to by mohlo být celkem v pohodě. Jako zatím je brutálně OP, kámo, jako a fakt brutálně. Opravdu OP, hoši, protože dívejte, on celý healuje. Ještě nemají proti něj žádnou šanci, kámo. Ok, tak můžu teď jednodušet go, že jo? Krása, kámo. Hoši, s vámi napíšte do komentářů, pokud máte Kenjiho, nebo pokud byste teda aspoň že ho chtěli mít, let's go, to jsem stihl, kámo. Já ještě neviděl ani trailer, nic, takže to opravdu zajímá, kámo. Let's go, to jsme teda úplně v pohodě vyhráli, hraju teda sice proti botu, ale jako stejně fakt OP hoši jak něco. To bylo pro dnešní video vše, pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, pošlete toho video svému nejlepšímu kamarádovi a mějte se pěkně a čau, jinak se ještě omluvám, že tohle video je takové kratší, protože fakt připravu extrémně dobré video.